Dámy a pánové, ještě před začátkem videa bych se vám chtěl omluvit a upozornit vás. Určitě jste si všimli několika set, ne, já nevím, kolik jich tam bude, žlutých čárek pod tímhle s tím videem. Věřte mi, pouze o experiment, protože my s Petráčkem se snažíme většinou umisťovat reklamy nějak tak normálně, ale tentokrát jsme si řekli, že si to pokusíme udělat úplně extrémní, dali jsme jich tam strašně moc a jenom nás zajímá výsledek. Tak se prosím nelekejte, uživěte si video a příště už to tak určitě nebude. Ahoj. Petráček mi psal, že trošku trénoval a že jsou ty jeho skilly na úplně jiný úrovni. Tak jsem se to dneska rozhodl prověřit. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. A tentokrát tady máme zase Clash Royale jako vždycky. A jak jste si z názvu všimli, tak to dneska nejsem sám, ale vyzval jsem speciálního hosta. Ahoj Petráčku. O, je mi ctí, že jsem pro tebe speciální, zdar. Jako vždycky už po dobu 3 let. Po roce, nebo jak je to dlouho, Petráčku? Po asi roce, viď? Fúha, no, asi tak, a já bych to dal možná na půl roku. Dobře, půl rok až rok, dáme si takovýhle větší rozmezí. Po přesně takovýhle době jsme se rozhodli, že zopakujeme jedno hodně, hodně oblíbený video. Uvidíme, jestli mě Petráček dokáže porazit, jestli se opravdu tak zlepšil, nebo jestli je to všechno při starým, hele, tak doufám, že se dneska pořádně ukážeš. Aby jsme vysvětlili pravidla, budeme hrát normální deky složený z 8 karet, což asi si myslím, že všichni rozumíte. No. S tím, že každý tomu druhýmu nadektuje 4 karty, takže to bude Mirror Deck Challenge. Bude to čistě o skillu, protože budeme mít úplně stejný deky, jenom si nadiktujeme každý 4 karty, takže to budou fakt zvláštní deky. Jsem zvědavý, co z toho dneska ještě tady vytvoříme a doufám, že ty deky budou nějakým způsobem hratelný, Petráčku, tak můžeš začít. Teď nějaká ta trupa, aby se neřekla, dáme si tam X-Bow. Trupa X-Bow, dobrý! To jsi řekl. To jsi řekl dobře. To jsi řekl dobře. Trupa X-Bow. A ona je taky živá, taky střílí hodně. Dobře, dobře, tak jo, tak jo. A poslední 4. karta? Dart Goblin, teď už je to trupa. Dart Goblin, no výborně, zvládl jsi to, zvládl jsi to. Hele, dobře. Tak teď já. S tím, že teďka je ve hře Double Elixir Challenge, tak jsme se rozhodli, že si to dáme i s tím. Takže máme celku drahý deky, já ti přeju hodně štěstí a doufám, že mě nějak úplně nerozbiješ. Budeme hrát na 3 výhry? Já bych to dal na 2 výhry, BO3, jo? Abych tě mohl dát. No dobře, tak doufám, že to bude aspoň napínavý a že tě nerozdrtím 3-0, protože, teda 2-0, protože to by nebylo nějakým způsobem zajímavý, že jo? Jestli chceš, já tě klidně rozrutím 4-0. To je dobrý, to je dobrý, není třeba, hele, hodně štěstí. Tak schválně, hele, tak teď úplně nevím, hele, tak teď už vůbec nevím. Ještě, že tam není ta dead damage, ale u tohohle, viď? A dobrý, jsme na torce, nestih to, Bowler. Já to nestih. Škoda. Ne, Bowler, Petráček to nestih, tak to je super. To jsi mi udělal radost, to jsi nemusel, hele, až takhle. Ale to vůbec nevadí, tohleto. Dobrý, mělo by to být v pořádku. Pokud to nějakým způsobem, ano, nějakým jo, přesně, přesně o tohle. Hej, co? Zniš to? Tak super, pohodě. Ježiši, ty šípy. Ty byly dobrý. Opovaž se. Hej, dobře, super. Dobře, něco jsi tam udělal. Něco jsi mi tam udělal, hele. Jak to, že já mám jenom na torce půlku života? Protože se tam zaměřil můj X-Bow minulým pokusu. Tak dlouho, jo. Byl tam docela dlouho. Dlouho jsme ho tam toleroval, hele. Ups. Ještě řekni, že mi sundáš toho Bowlera. Ups. Ne, prosím, ne. O, tak to bylo načasovaný. Paráda. A jdem další kolo. Petráčku, vyprdni se na to. No, nevyprdnu. Ne. Yes. My jsme se dohodli, že vyhraju, Peťo. Ne. Rip in peace. Tak Tower Down, hele, si troufnu říct. Máš na to 50 sekund. No. Kruci. Ale to bylo možná zbytečný. To tvoje inferno bylo dobrý, hele. Ne, defenzivní X-Bow. To je špatný. No to si píš, že už bude defendit. No ty ježiš, proč tu říkám své taktiky, to nesmím. Půjdu útok na druhou stranu, jo, tak se připrav. Pokračuj, hele. Tak, ale já fakt nevím. Dosáhne... No, tak to by šlo. No, tak... dobrý.
Tak nic, hele. No, tak jako... Tak jsem se, čekal jsem od toho něco víc teda, ale musím říct, že tohle bylo dobrý, ten Xbox si tam fakt povedl v jednu chvíli. Teď už fakt ne, hele, to byl jenom takový chabý pokus. Pokusil jsem se. Ani nevšim. No, vidíš to, Inferno. Hele, nevyšlo to, pomůže. Fakt to nevyšlo, 4 vteřiny do konce, ale načal jsem ti v obě towerkillu, nějakým způsobem, to si tady takhle můžu dovolit říct. Každopádně, dobrá hra, já ti tam pošlu good game, aby se nestěžovalo, aby se nikdo nestěžoval, že jo? Ne, nechci ohodnotit Clash Royale, už jsem ohodnotil tak 2 roky zpátky, no, to kecám, rok a půl zpátky, děkuju. Tak, vymyšlíme další deck, začnu deck. Já, prvníma 4 kartama. Ty, no. A uvidíme, hele, teďka se na tebe opřu a zapomněl jsem dodat, zapínám monitor, jo, teďka. Jo, já zapínám tablet, jo. To bys, tak to bys mohl. To bys mohl. Mám blbou starting hand, opravdu hodně blbou. To nemáš, co? Ne, to nemám, no, to fakt nemám. Kurva. Family friendly, prosím. Sakra, sorry, no. To byla ta nejhorší peka, kterou jsem mohl hodit. Děkuji. To byla nejhorší nightwitchka, kterou jsem mohl hodit. Děkuji. Já vím, proč to děláš, aby si pak mohl říct, že jsi prohrál na schvál. Samozřejmě, já tady vlastně teďka Petráčkovi celou dobu dávám náskok, o nic jinýho mi ani nejde. Ježiši Kriste. Ty jsi se zbláznil, hochu, ty jsi se zbláznil. Ops, ten elektrovizor, co to bylo? Dobrý. Hele, cože, ty 3 muškety vůbec nech nezemřeli? Docela jsem to zvládl, hele, sám jsem se lekl. Hele, uvidíme. Halo, klidek. Ty to dobře otočili, hele. Ty si řekli, já jdu úplně jinam. Prdím na Petráčka. Dobrý, jedna taverka volná. Teďka ještě tu druhou sundat. Já jsem je dal špatně, ty 3 muškety, to neplatí. To je jasný, že to neplatí, hele, to je v pohodě. Tak, druhá taverka by mohla jít taky dolů. Aha. Ten kanon úplně zbytečný, ale... Ne, ale Zeb byl dobrý, hele, Zebem si to docela... Cože, jak se otočil? Oh, to bylo dobrý, no, to bylo dobrý, hele. Cože? To bylo dobrý. 360 no scope, ne? Určitě, kámo, to jste úplně protočila, úplně. Ale... Teď věř tomu, že jsi mrtvej. Jo. Hele, asi jo. Jsem. Dobrý, ta velká peka to dává, úplně v pohodě, to víš, hele, to víš. Je to strašně zvláštní a strašně drahý deck tohle, to fakt, že jo, je to náročný. A jsem rád, že si tu první hru vyhrál, že to jako nebylo jednoznačný, ale já to ještě tady samozřejmě můžu všechno zakřiknout. Samozřejmě, no, tak já méně mluv, více hraj a... Přesně tak. Co to je ten graveyard? Obraný graveyard? Ano, obraný graveyard, viděl jsi správně. No a tomu se říká skill, dámy a pánové, obraný graveyard. Přesně tak. Koukejne. Tak to jsi mě zklamal, ale teďka. Ty brďo. Počkej, 10 sekund už? Ano, 10 sekund, Peťo. Ne, já jsem se tak hnusně překlik, s tou minipekou, ale... Dobrý, ještě jsem si utvořil náskok, 2-0. V téhle hře celkově 1-1 s tím, že hrajeme na 2 výhry, takže tentokrát to bude finálová hra a jelikož jsi můj host, tak ti dávám ještě možnost zvolit první 4 karty a tím pádem vytvoříš úplně základ. Postavíš základy tohohle deku, tak schutí do toho, Petráčku. No ale jednou bych tady zmínil a hlavně řekl. Minule jsem nedal snad ani jeden win. Zlepšil ses, to rozhodně. Je tady vidět pokrok. Úspěch videa vidíte. Dobře, tak vymysli první 4, já vymyslím druhý 4 a... Budeme dobrý. No dobrá, tak. A rozhodující battle je tady. Rozhodující bitva, přesně tak. Tak hodně štěstí, ať nejsem za nějakého nepřejícího zase. No.
Jak ježiš, to u tebe, mám dobrý tak. Jak u tebe vypadá začátek? U mě hrozný. Nevadí, jo, taky. Dobře. Tak, ale... Napínavý boj. Já vůbec nevím, co mám dělat. Koukám, že ty taky ne. Já počkám na tebe, co uděláš. Mhm, to se dalo čekat. Co jiného? Já jsem úplně zapomněl, že třeba Tesla to nerefreshne, ale Tesla vlastně tu Teslu, toho iDraka vůbec to s ním nic neudělalo. To je pozoruhodné, velmi pozoruhodné. Ježíš, ten elektrovizát. Věď, hele, jak jsi tam seknul. A jak to ničemu nevadí. Tesla by měla chcípnout. Pardon, umřít, ještě v čase. Ten tvůj infernodrak, neříkej mi, že to stihne. Dobrý. On to stihnul. Balon si asi hitne, hele. Nejsem si, nebo ne hitne, ale ten je, ta jeho dead damage. Hele, yes! Dobrý, žijeme. Dobrý, pojde. To bylo načasovaný, no, já jsem nějak tak doufal, že to nestihneš. Toho tam hodit. Co ten Flying Machine? Jo, dobrý, ta to stihla. Flying Machine to stihla. No, nic není ztracené, pojde. Rozhodně ne, to neříkám. Já ti dám, hele, tu tvoji banditu, podívej se, to se dalo čekat taky. To jsem zatím dobře vykantroval, řekl bych. Tak jo, trošku ofenzívu by to tady chtělo. Možná jsem teď udělal blbost, nejsem si moc jistý. Hele, koukej, škoda. Bohužel ne, nebo díky bohu ne. Hele, to by mohlo zůstat v té bombě, všechno. No. No, hele, ale ty dva miňáči tam možná i něco urobí. Já ti dám urobí. Běž s tou maďarštinou. Pardon, Slováci, nic proti. No offense. Víš, no, já mám víc kamarádů na Slovensku. No, co se jo, tak jo. Já jsem ti ještě vůbec nic nehitl. Ne, zatím docela bráním, hele. Tu flying machine jsi málem pustil, no. Teď jsem chvíli čekal s Elíkem. Dostanu jeden hit. Mhm, jeden hit je tam. Mhm. Hele, fakt nevím, co mám dělat. Ten balon dopředu, to jsem nemusel úplně dávat takhle dopředu. Hele, ne, já už jsem se úplně těšil. Úplně jsem se těšil, jak se to povede. Dobře defendíš. Ani ta dítě, když tam nedošla. Dobře defendíš teďka. Teď se ti to fakt povedlo. Teď už začínají do tuhého. Fakt jo. Že jsem ti vůbec nic neubral ještě. A ono jde do tuhého. No neříkej, pane, no neříkej. Hej, ty gardi, pacha. No jo, a to ještě nejsou buflí. Počkej, až je buffnou. To bude něco, hele. Bendita, podívej se. Máš guardy? Stihl Benditu, pojď Bendito. Ne. Ne, tu Benditu ti vůbec nepustím, si myslíš moc. Myslím, jo. Ta tvoje horda, ta je zabijácká. Doufám, že ta dead damage tam bude, No, a doufám, že to nestihne, no super. Bohužel. 2,5 minuty dokonce. Stíhám, dobrý. Krucinál, to je nekonečný. Je, hele, doufám, že to neskončí remízou, to bych úplně nechtěl třeba. Ne. A ne. Dobrý. Pojď, Bendito, skoč si! Ne! Jo, dobrý. Skočila si, hele. Fuha. Bez hitu, dodržovat furt. Já se úplně klepu. Jo, proč dávám? Já se úplně klepu. Hej, počkej. Hochu! Ne! Oh, jo! Petráčku, můj milej zlatej. Ne. Žádný takový, ne. Stále je tu vidět ten favorit, to se musí nechat prostě, ale doufám, že mě brzy vyzveš znova. Mám nápad. Co kdybys mě vyzval? Co kdybys mě vyzval na svůj kanál? Teď tak mlč, já ti říkám mlč. Teď mlčím. Dámy a pánové, vyzývám Ogiho opět znova. Dobře. Úplně na tu samou challenge, dejme tomu, dobře, že si vybereme karty v Double Elixiru na můj kanál. Souhlasím, přijímám pozvání a vy budete mít odkaz na tohle video v popisku a právě teďka dink na kartě. Doufám, že to Petráček stihl vydat, pokud ne, tak ho tam nemáte. A ty začni makat potom s tím editem, to je taková připomínka pro tebe.
No já myslím, že když jsem to takhle hezky řekl, že to bude part 2. Já si myslím, že v pohodě. Hele, hele, teďka jsem oslovil všechny, hele. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste sledovali tohle video až do konce. Doufám, že jste ho sledovali bez přetáčení. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte tam dolů kopnout like a rozsvítit to úžasné magické tlačítko. Pokud ještě nemáte přihlášený odběr, koukejte to napravit. Přihlašte odběr i Petráčkovi, který máte teďka na kartě, dole v popisku. A přesně, tak a rovnou už koukněte i to nový video. A rovnou skoukněte to nový video, mělo by tam být. Ještě jednou děkuju, jo. Mějte se hezky a čau. Rozluč se. Zdárek, párek, oh. Potom se tady domluvíme, že já ti porazím, jo, u sebe. Jo, fakt? Když jsme byli takhle domluvení, tak. No, nebo ne? Ty jsi s tím jistý. Jako, jo? Tak jo. Kápeš, musíme udělat nějakou tu show pro fanoušky. Show, dobře. Já ještě furt natáčím, tak já tam dám nakonec tohle. Jo, ježiš, já to si točím.